Další zastávka u památníku. Památníku. Příští zastávka Tachovské náměstí. Tachovské náměstí. Příští zastávka Olšanské náměstí. Thank you.
Vysočské náměstí. Příští zastávka Flora. Flora, přestup na metro a příští zastávka Orionka. Vlašinská. Příští zastávka je na znamení.
Jirka Bolínská. Zastávka je na znamení. Zastávka Volínská. Příští zastávka je na znamení. Zastávka pod Rapidem. Příští zastávka je na znamení. Thank you.
rapide. Příští zastávka průběžná. Zastávka je na znamení. Příští zastávka Strašnická. Přestup na metro a příští zastávka Štěchovická. Příští zastávka je na znamení.
Vlachovická. Příští zastávka v Rybníčkách. Příští zastávka Zahradní město.
Zahradní město. Příští zastávka u průseku.